to jde pospátku. Ne, já už jsem to dlouho nedělal. Takhle, děti, já vám vysvětlím, co se tady děje. Teď zase mluvím dětem, jo? Teď zase, hele, lidi z Lidlu, co chodíme. Teď jste zase v pohodě vy. Děti, tohleto, já vám to ukážu. To jsou CDčka. To je dřív se písničky pouštěly z takových koleček. Jo, to už dneska nepamatujete. Ještě než byly písničky v telefonech. Tak prosím vás, z toho se pouštěly CDčka a Strejda Leoš to dělá doteďka. Všimněte si, já jsem si přines kufr s CDčkama, hele. A to je z muzea, ne? To má 15 kilo. Paní mi říká, vy nemáte počítač. Já říkám, nemám, no. Takže prosím vás, ještě tady hraju z kazet, to už vůbec nevíte, co je. Tak začínáme, jo? Máme 5 minut. Ole! Já dělám i diskotéky, což tady není úplně ideální, abych řekl pravdu, jo? Ale vlastně můžu dělat DJ, když třeba David Guetta bere honorár za to, že přijde s fleškou, pustí to a pak dělá. Vy na mě koukáte a čekáte, kdy to začne konečně, že jo? Tak to už je